Nazdar, spokojená smečko! Zdravíme vás z Pullerovské události roku, a to rovnou z mistrovství světa. Dog Puller už jsme vám v Tlapka TV představili a dneska se mrkneme na to, jak ho hážou ti nejlepší na světě. A k mikrofonu si pozveme zajímavé hosty. Jdeme na to! Vedle mě už stojí Šimona Drábková, která tady dneska závodí. Šimono, ahoj. Ahoj. Já předem chci jenom říct, že vlastně naši diváci už si tě můžou pamatovat z reportáže z mistrovství republiky v dogdancingu. Teďka jsi tady na Puller akci. Co tě na Pulleru láká? Tak já mám jinýho psa teďka než na dogdancingu, mám borderku, protože to je prostě sport přesně pro mýho psa. Lítat za kroužkem a pak skákat z kroužku na kroužek, to je prostě jako... Takže to je spíš pro ní, aby měla takovou odlehčenou akci, jo, že tady de facto nemusí nic než si hrát. To zní hezky, ale stejně mi řekni, je to mistrovství světa, jsou to pro tebe nějaké větší nervy, než když si hrajete na louce? No, tím, že já jsem docela vytrénovaná z velkých závodů, tak nervy žádný nemám. Ale je to de facto opravdu jenom jako, že si hrajeme. Hmm. Jak se ti vlastně dneska teda hrálo? Co výsledkově, jak jsi se v tom cítila? Ještě teda, když hraješ ve dva v jednom módu. No, tak můžu to svíst na to břicho. Úplně jsem dneska dobře neházela, pes za to nemohl. Ale já jsem mu to házela tak jako blbě, že se to dalo blbě chytat. A ještě mi řekni, máš vlastně nějakou speciální přípravu na polerovský závod, nebo je to o tom, že fakt vyjdeš si zahrát a je to prostě závod? No, já to dělám tak, že si vyjdu jako pohrát se psem a je to závod, ale určitě jsou lidi, kteří se na to připravují. A já teda mám taky výhodu, že mám prostě psa, který to jakoby miluje a samozřejmě má průpravu z jiných sportů, takže jako aport umí, že jo, a drž umí a pus taky z obrana, tak. Takže samozřejmě nemůžu vzít psa, který nic neumí a jít na závod, ale psa, který prostě dělá i po, tak ho vezmu a jdeme si pohrát. Mm-hmm. Takže vlastně ta příprava je tam už z nějakých jiných disciplín. Přesně tak, no. Já ti moc děkuju za pár vět ohledně závodu, držím ti palce do druhé disciplíny a užij si mateřství. Moc děkuju. Dalším hostem v Tlapka TV je Slavomír Janoušek. Ahoj, Slávku. Ahoj. No, holky v reprezentaci mi říkali, Slávka, toho si musíš chytnout, to je top hráč, ten to prostě napálí. Ono se tak stalo, protože jsi hrál úspěšně. Tak mi řekni, jak se ti dneska závodí. No, závodí se mi skvěle, sice nám nevyšla ta první disciplína, ten running, ale samozřejmě Aneke preferuje právě to skákání, což opravdu nám jde, takže to se jako zatím... Vypadá to, že se nám zadařilo a uvidíme, jak rozhodnou rozhodčí. A je vůbec dogpuller tvoje hlavní sportovní disciplína? Ne, dogpuller není moje hlavní disciplína, já se věnuju bluesportům a vlastně s kroužkama jsem začal původně v rámci své přípravy pro bluesporty jako zpestření pro psa. Na základě toho jsem vlastně byl osloven, jestli si nechci zkusit kvalifikaci. Ještě mi řekni, proč tvoje Fenka Aneke tak šikovná, minimálně v tom skákání? Určitě to má po rodičích, protože vlastně v těch našich sportech její maminka držela rekord v long jumpu, což dcera ji překonala, takže si myslím, že se to nese právě v té genetické výbavě. A jenom to potvrzuje. A je to tak, že třeba trénuješ na Dog Puller speciálně, máš nějaký tréninkový plán, nebo jestli vlastně hrajete? Já jsem vlastně ten trénink ani za stolik nemusel změnit, protože vlastně jsem zachoval tu přípravu pro bluesporty, kterou mám, jenom jsem přidal trošku víc vytrvalosti, protože přece jenom tady 90 vteřin je díl, než se pracuje v bluesportech. A takže jsem jenom přidal nějaký běhání, ježdění víc na kole s nějakou zátěží, bez zátěže a více pověnoval osobně jako po té technické stránce těm disciplínám. Ještě mi, Slávko, řekni, jestli máš nějaké závody anebo cíle, které máš v plánu. Tak pro tenhle rok už asi tohle je pro mě vyvrcholení sezóny, takže všechno necháváme na příští rok. Určitě dál budu závodit v bluesportech, určitě se objevím na nějakém závodu v Dog Pulleru, když nám to teďka momentálně takhle jde a doufám, že se Aneke bude posouvat dál.
a všechno ukáže budoucnost. Já ti moc děkuji a díky za krásnou reprezentaci, tak si to užijte. Díky za oslovení a přeju hezký den. So my next guests are guys from Korea. Hi guys, and tell me, how do you like this event? I'm honored that we visited in this place, this event, and participate in this competition. So thank you for all of these events. That's it. Yeah. And how did you like your game? You know, are you satisfied with your performance? Yes, I really satisfied. We did a great job. Mm-hmm. I think. Okay. I thought. Okay. Yeah. And tell me, what's the name of your doggy here? Chamo. Chamo. Yeah. Hello. And what about your dog? The name? Shizuka. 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 Okay. Japanese word. Okay. So guys, thank you very much, and thank you that you arrived here, and it was a nice time, and good luck for your future competitions. Yeah. Yes. Thank you. Bye bye. Bye bye. Thank you. Nejmladší účastnicí a závodnicí tohoto šampionátu je Anička Maroušková. Anička, já tě vítám v Tlapka TV. Děkuji. Prozraď nám, s kým jsi závodila, co je to tady za pejska? To je můj 5letý pejsek, jmenuje se Kejtička a mám jí ráda, je to Papillon. Hmm. Jak se ti dneska závodilo? Super, bylo to fajn, jenom chvilku předtím, než jsem šla na start, tak jsem se strašně bála a byla jsem nervózní. A co ti pomohlo, že jsi to nakonec dozávodila? Máma mě podporovala a Kytička byla, mi taky dá se říct, že pomohla. To je skvělé slyšet, že máš takový podpůrný tým. Tak mi řekni, jaké máš ještě plány, co bys chtěla v Dogpulleru zvládnout a dokázat? Nevím, já jsem hlavně ráda, že jsi se vůbec dostala sem. To je hrozně sympatická odpověď, já ti moc děkuju. A to nevadí, my tento rozhovor dokončíme i bez této stěny. Já ti moc děkuju a přeju ti spoustu štěstí do dalších závodů. Pokusíme se. Děkujem. Já jsem tady založila teď takový malý dámský klub, jsou to tři ženy rozhodčí a jedna otázka na vás je společná, který závodník se vám dneska nejvíce svým výkonem líbil, tak Heli? Samozřejmě se mi tady nejvíc líbili moji studenti, ale jedna Maďarka se mi tady moc líbila, měla strašně vysoký počet skoků, dovolím si teda říct, že asi nejvyšší, ještě to nebylo vyhlášení, ale nebudu jmenovat, a ta technika se mi moc líbila, moc jako pěkně pracovala s tím psem. Dobře, předávám slovo Ivy, co ty? Já taky musím vyzvednout faraonského psa, protože ty chrti úplně asi na to nejsou a je to ladný pohyb a myslím si, že se shodneme na ty Maďarce, ta byla prostě kouzelná, měkoučky dopady, krásný výkon. Tak já jsem rozhodcovala na jiném poli, takže jsem měla úplně jinou perspektivu. Samozřejmě výjima mých studentů se mi líbil reprezentant z Koreje s křížencem. To bylo prostě něco úžasného. Ten pes skoro lítal, jak při jumpingu, tak při runningu. Ten byl úžasný. Děkuji za vaše tipy a já se ptám třeba, Heli, tebe, jak se jako Češi vedeme v rámci světa? Tak já myslím, že docela dobře na to, že ten sport tady jako netrvá úplně nějak strašně dlouhou dobu. Jako sice teda pár let už to je, ale není nic zásadního oproti třeba Ukrajině a jiným zemím. Myslím si, že teda v Ukrajině je jako obrovská ta základna, ale tady se postupně tvoří a myslím si, že máme ty pejsky fakt kvalitní a kvalitní paničky a trenéry a vůbec všechno. To je příjemné slyšet a já se zeptám i vy, prozraď mi,
Co je třeba nejtěžší, když posuzuješ dog puller na tom posuzování? Co je tam jako nějaká výzva? No, ta výzva je asi v tom prostě to opravdu posoudit spravedlivě. Takže člověk musí opravdu hlídat každý skok, aby teda někde někomu neublížil. A je na tom hezky to, když prostě podporujou ty svoje pejsky a dělají to pro radost. Mm-hmm. A ještě předám mikrofon tady Andreji. A proč je dog puller fajn sport? Proč by měli naši diváci vyzkoušet? Protože je to super zábava. A o to jde. Není to sport pro výkony, není to jenom proto, aby se pánček cítil dobře, je to proto, aby se cítil pes i pánček dobře. Já vám, milé dámy, všem moc děkuju za vaše vhledy a nápady a někdy zase na viděnou na jiné mistrovství světa. Ahoj. Děkujem. Ahoj. Tlapka TV vítám Danielu Duchkovou, což je hlavní organizátorka. Dobrý den. Dobrý den. Já si vzpomínám, že před pár měsíci jste nás na tohle mistrovství v Tlapka TV zvala a teďka se to tady všechno děje. Jaký z toho máte pocit? Tak já mám nesmírnou radost, že se to podařilo, že máme krásné počasí, že přijelo spoustu závodníků z celého světa a že přišlo spousta diváků. Takže mám ohromnou radost, jak to probíhá a zatím držíme i čas, takže je to super. A co bylo při té organizaci nejtěžší, největší výzva? No, my vždycky jako Rebel Dog, který taky zastupuju, tak býváme na výstavách jako vystavovatel. A pobrat stran všech těch účastníků to mistrovství, aby byli závodníci spokojení, měli veškerý komfort, rozhodčí, samozřejmě diváci, aby si užili svý a byl pro ně zajímavý program tady a aby všichni věděli, co mají dělat, tak to bylo teda nejhorší. Jo, pobrat to z každý té strany a zabezpečit všechny ty vstupy a ty části toho obstarat. Možná praktická otázka, jak dlouho vám vlastně ta příprava trvala? Příprava. My jsme se rozhodli pořádat mistrovství už před půl rokem, ale ta intenzivní příprava začala před 2 měsíci a samozřejmě ten poslední týden byl úplně nejkrušnější. Všechno dá dohromady, zkontrolovat, že všechno sedí, všechno je objednáno, všichni vědí, že přijedou a jak budou všechno dělat, takže ten poslední týden byl opravdu krutej. Věřím tomu, že tam je i nějaká únava, ale vlastně se smějete, tak mi řekněte, z čeho máte naopak dneska radost. Co vám dělá radost? Tak já už jsem to trochu řekla, mám radost toho, že vyšlo počasí a že je tu spousta diváků, že všichni si najdou svý tady, ať je to poradna, zóna fyzioterapie, dětský koutek, malování na obličej, můžou nakoupit u partnerů, vyhrávají lísky v tombole, že jo, krásné věci. Takže z toho mám velkou radost. A z čeho mám úplně největší radost, že přijeli Korejci, 2 závodníci přiletěli opravdu až z Koreje, užili si krásný dny před šampionátem v Praze, závodí tady, přijela závodnice z Portugalska, která je zároveň rozhodčí, máme rozhodčí z Japonska, který přijel s další delegací, oni chtějí pořádat v roce 2020 olympiádu pro psy, tady se přišli podívat, jak se organizuje takováhle větší věc, což nevím, jestli jako se inspirují těch nejlepších, ale myslím, že se to povedlo, takže snad jim můžeme něco nabídnout. A z toho mám největší radost, že je to opravdu světový, že to není jenom taková jakoby jako evropská věc, ale že opravdu jsou tady lidi z celého světa. Mně to přijde taky super. A bylo to těžké je přemluvit, aby sem přišli, nebo je to o tom se nebát pozvat ty lidi? Ne, naopak, co se týká závodníků, tak si myslím, že v některých zemích, kde už ten puller běží dlouho, jako je třeba Rusko, Ukrajina, kde vlastně jako vznikal puller a sport dog puller, tak tam ty závodníci naopak se předháněli, aby se zvládli nominovat, aby byli vybraní do toho reprezentačního týmu. U některých těch zemích je to složitější, protože třeba Slovensko má jenom jednoho zástupce, tam je mi to trochu líto, protože to mají hodně blízko a mohli přijet ve větší sestavě. Samozřejmě česká reprezentace je nejsilnější, z toho mám velkou radost a doufám, že vyhrajeme i nějaký poháry, nevím, jestli i ten krásný obrovský Challenge Cup, ale mám dobrý pocit z toho všeho. Kromě diváků, závodníků, tady taky kmitá spoustu pomocníků. Co je to za tým, jak se vám podařilo je dát dohromady, jak spolupracují? Všechno se to upeklo hodně narychlo.
respektive ten tým, který vlastně tvořil celou tu kostru a tu ideu, se skládá z týmu Rebeldo, který založil vlastně klub Dog Puller, takže jsme vlastně jako dva v jednom, plus samozřejmě zakladatelé toho sportu a Collar Company, která nás podporuje, což samozřejmě jakoby nese sebou komunikaci do zahraničí a kontrolování všech možných věcí, nicméně tam ta podpora byla obrovská a to je vlastně v podstatě celý tým, takže i když jsme tady včera stavěli a připravovali všechny ty banery a hřiště, tak i ukrajinský tým jako přímo z firmy přijela a pomáhal nám tady až pozdě do večera, takže nádherná atmosféra, úžasný lidi a myslím, že se to fakt povedlo. A když se teď přesuneme v čase do zítřka, tak co budete dělat zítra, až tohle všechno skončí? Tak protože s manželem spoluvlastníme veterinární nemocnici a máme tu prodejnu Rebeldog, tak japonská delegace a samozřejmě zástupci Collar Company z Ukrajiny chtějí vidět veterinární kliniku, protože je jedna z největších v Praze. A pak navštíví Rebeldog a pojedeme na společenský oběd, aby si to tady užili, aby jsme probrali nějaké další možnosti spolupráce a utužili vztahy a tak. Takže i na zítřek už mám program jasný. Já doufám, že si pak i odpočinete a že budete zase jako svěží a třeba vás to neupustí a někdy nám ještě takový krásný závod připravíte a moc vám za něho všichni děkujeme. Děkuju. Já moc děkuju za pozvání do Tlapka TV. Tak dnešní mistrovství světa v Dog Pulleru se pomalu chýlí ke konci a myslím si, že všichni ličtí i psí závodníci si potřebují trošku odpočinout, no ale už zítra se určitě zase všichni chopí pulleru a půjdou si zahrát někam do parku anebo na louku. A to je na tomhle sportu super, že to může být na mistráku anebo třeba někde za barákem, je to zábava vždycky a je to úplně pro každého. Bez pulleru ani ránu, tlapku na to!